Univerzitní křesťanské hnutí je studentský spolek, který pomáhá svým spolužákům promyslet, prověřit a prožít křesťanskou víru. Well, thank you so much for coming. Tak moc krát vám děkuji za to, že jste přišli. As I said before, we're going to take this whole week to be thinking about the big questions in life. A jak už bylo řečeno, celý ten týden budeme přemýšlet o těch velkých otázkách života. And tonight we're going to think about the big question of truth and tolerance. No a dneska budeme mluvit o oné velké otázce pravdy a tolerance. And especially at the Christian claim that Jesus is actually the truth. Speciálně s ohledem na to, že křesťané tvrdí, že Ježíš je ta pravda, ta jediná pravda. So many people I talk to say, well, isn't that a very, very arrogant claim? A spousta lidí, se kterými mluvím, mě říkají, no ale není to jako dost arrogantní tvrzení. It's actually dangerous because it leads to intolerance. Může to být dokonce nebezpečné, protože to může vést k netoleranci. Maybe you know Ned Flanders. Možná znáte Neda Flanderse. He is the Christian neighbor of the Simpsons. Je to soused Simpsonových, prý křesťan. And in one of the episodes he is asked, Ned, what did you do on the weekend? No a v jedné z těch epizod se ho zeptali, ty Nede, co jsi dělal o víkendu? And he says, I went to a Christian camp. A Ned říká, no byl jsem na křesťanském táboře. And we learned how to judge people. A tam jsme se učili, jak posuzovat a odsuzovat lidi. So that's how many people view the Christian faith or other religions. No a přesně tak se spousta lidí dívá na křesťanství nebo na jiná náboženství. It's dangerous or even worse, it can be violent. Nebo může to být nebezpečné a dokonce může dojít k násilí, což je ještě horší. This is Professor Jan Assmann from Germany. To je profesor Jan Assmann z Německa. And he's written extensively about the fact that he thinks that actually religious truth claims are the nucleus of violence. No on rozsáhle hodně píše právě o té myšlence, že ty základní myšlenky různých náboženství mohou být právě jakýmisi jádry násilí. Because what religion does is it makes people put others into boxes. Ono náboženství totiž dělá to, že lidi začnou jiné lidi jaksi škatulkovat. You are in because you believe the same thing as I do. Ty jsi in, protože věříš tomu samému, co já. And you are out because you believe something else. A ty jsi mimo, protože věříš něčemu jinému. And that, he says, is very, very dangerous. A to je podle něj velice, velice nebezpečné. And at the moment maybe we see more about Islamic violence in the media. Možná v současné době v médiích se setkáváme spíše s násilím ze strany muslimů. But obviously the Christian faith has got a long history of violence as well. Ale křesťanská víra má taky dlouhou historii násilí za sebou. If you think of the Crusades or if you think of the Inquisition. Když si vybavíte křižácké války, inkvizici. Or even more today, the Russian church validating the war to Ukraine. A nebo trošku aktuálněji ruská pravoslavná církev, která schvaluje válku a násilí na Ukrajině. So people warn against the danger of absolute truth claims. Takže lidé bojují proti tomu nebezpečí spojenému s absolutními tvrzením o pravdě. But they also question the validity of absolute truth claims. Ale zároveň zpochybňují to, zda vůbec ta absolutní tvrzení o pravdě mají nějakou validitu. Zda jsou jaksi pravá, mají právo na existenci. Is it actually possible to say that there is some absolute truth out there, especially when it comes to religion? Je vůbec možné říct, že tam někde existuje nějaká absolutní pravda, zvlášť když je to tedy ve vztahu k náboženství? A story that is often told in this context is the story of the elephant. V tomhle kontextu se často vypráví příběh o slonovi. And then, sorry, that was not what I wanted to say, do you? There we go. A story of the elephant. So we have a few blind people in a room with an elephant. Máme v místnosti několik slepých lidí a slona. And they are told to describe the elephant. A ti slepí dostanou za úkol popsat slona. And then you have one person and he holds the trunk of the elephant. Takže jeden z nich nahmatá chobot. And he says, well, the elephant is clearly like a rope. A říká, no, tak slon ten vypadá jako provaz. The other person is standing at the side of the elephant. A další stojí po straně.
And he says, no, the elephant is like a wall. A říká, ne, slon to je jako zeď. And then you have a third person holding the leg of the elephant. A ten třetí objímá sloní nohu. And he says, you're all wrong. A říká, vy se oba dva mýlíte. The elephant is like a tree. Slon je jako strom. Ever heard that story? Slyšeli jste ten příběh Yeah. někdy? So in the story or in the image, obviously, the higher being, the god or the gods is the elephant. Takže v tomhle příběhu vlastně Bůh, bohové nebo nějaká ta nejvyšší bytost jsou vlastně tím slonem. And the story wants us to know that, you know, all the different religions have a different view of the elephant. A ten příběh chce říct, že vlastně všechna nejrůznější náboženství vlastně toho slona vidí jakoby z jiné strany nebo z jiný jeho kousek, jiný jeho aspekt. They all see a part, Všichni vidí jenom kus, but no one grasps the full picture of God. ale nikdo nedokáže pochopit ten úplný obraz Boha. So then they say, well, actually, all religions more or less lead to the same God. A z toho tedy můžeme vyvodit, že všechna náboženství více či méně vedou k Bohu. And there is no objective truth, especially when it comes to religion. A neexistuje žádná objektivní pravda, zvlášť tedy co se náboženství týče. And that is called the relativistic view of religion or religious claims. A právě tomu názoru se říká relativistický pohled na náboženská tvrzení o pravdě. And many say, well, that solves all our problems, doesn't it? A řekněme si, no tak fajn, a všechny naše problémy jsme tímto vyřešili. There is no absolute truth. Žádná absolutní pravda neexistuje. All religion lead to the same God or gods. Všechna náboženství vedou ke stejnému bohu nebo bohům. Božstvům. Now, as was already said, I'm a theologian. Jak už bylo řečeno, já jsem teoložka, And I'm also a Christian. jsem taky křesťanka. And as a theologian, I want to say, yes, I agree with a lot of the criticism that's been given. A mám jako chuť říct, že jako teoložka bych i souhlasila se spoustou té kritiky, která byla na křesťanství vyslovena. If religion means I am a better person because I have this knowledge, Pokud náboženství znamená, že jako jsem lepší člověk, protože mám všechno to poznání, that can obviously be disastrous. tak by to byla katastrofa. And if anyone is here tonight who has suffered from religious arrogance or Christians who have been really intolerant, can I say I'm really, really sorry. A pokud jste narazili někdy na člověka, který byl v otázkách náboženství arrogantní, netolerantní, když jsou to křesťané, tak musím říct, že je mi to líto, když takového člověka potkám i já. I certainly think that the sheer amount of different religions should make me as a Christian humble. Já si myslím, že už samotný počet a samotný rozsah, samotná ta škála těch nejrůznějších náboženství a věrouk by mě jako křesťana měla vést k pokoře. And I also think that it's very important that religious and non-religious people work together for a peaceful society. A myslím si taky, že lidé, kteří v něco věří, i ti, kteří v nic nevěří, by měli spolupracovat a snažit se dosáhnout společnosti, která bude žít v míru a v pokoji. I think it's very important that we create spaces maybe like this to listen to one another and to learn. A je fajn, bylo by taky fajn, kdyby se vytvářely prostory, jako je třeba tento, kdy lidé mohou naslouchat a učit se. I also think that religious people should definitely question themselves. A taky si myslím, že věřící lidé by sami sobě měli klást otázky. And ask the question, does my faith, my practice, my religious practice actually lead to me being judgmental towards other people? Ta jedna otázka, kterou si můžeme položit, zní, vede mě moje přesvědčení, moje víra, moje náboženská praxe k tomu, že druhé lidi odsuzuji? So there's loads to learn from this research and this criticism. To je něco, co se můžeme právě z té kritiky naučit, co si můžeme odnést. But can I also say that I personally have a few intellectual problems with the relativistic view of religion. Ale zároveň musím říct, že za sebe mám s tímto relativistickým pohledem na náboženské pravdy určitý problém. So I'd love to invite you to think with me about the validity of the relativistic view on religion.
A tak chci, abychom se společně zamysleli nad validitou, oprávněností těchto relativistických názorů. Because I also think that there is an inherent danger to this view of religion or of truth in general. Protože si myslím, že i v tomhletom pohledu na pravdu obecně se skrývá určité nebezpečí. And then later I also want to look at what could be helpful resources for tolerance in our pluralistic society. A potom se taky budu chtít podívat na určité zdroje, které nám mohou pomoci v té naší pluralistické společnosti dosáhnout nějakého pokoje a míru. Okay, let's return to our elephant. Tak, pojďme se vrátit ke slonovi. One of the questions I always ask myself is, Jedna otázka, kterou si velmi často kladu. what about the person that tells the story? Zní, a co to říká o člověku, který ten příběh vypráví? Because you see, the person who tells the story claims that he or she is actually the only person who's not blind. Ten člověk totiž vlastně tím příběhem naznačuje, že on či ona je ten jediný, kdo vlastně není slepý. Everyone else is blind, Všichni ostatní jsou slepí, but the teller of the story can through the whole picture. ale vypravěč vidí celý příběh. And he has got an objective perspective to the truth from outside. A on má vlastně objektivní náhled či pohled na pravdu, dívá se zvenčí. Now that is interesting to me, A to je pro mě zajímavé. because people who say all religion lead to the same God actually claim the same. Claim of faith. Claim the same. Same, aha. Protože ti lidé, kteří vlastně říkají, že všechna náboženství vedou ke stejnému bohu, jsou vlastně stejná, říkají přesně to též. They claim that they can see what no one else has seen. Říkají, že oni vidí to, co někdo jiný nevidí. For me, that is a logical contradiction. A pro mě je to vlastně logický rozpor, či věci, které jdou logicky proti sobě. Because when you say there is no absolute truth, what you're actually doing is making an absolute truth claim. Protože ten člověk říká, že sice žádná absolutní pravda neexistuje, ale svými slovy sám jednu absolutní pravdu vyslovuje. You're doing what you're actually denying. Dělá to, co popírá. Just a few weeks ago, I was on a train in Germany, Přes pár dny jsem jela vlakem v Německu and I always have these interesting people I meet on trains. a vždycky ve vlaku narazím na někoho zajímavého. So there was this mother coming in with a 5-year-old girl, A do toho kupé si přisedla maminka s 5letou holčičkou. and I'm sure it had been a long day for both of them. Myslím, že už měli obě dvě za sebou dlouhý den. And the child was screaming and like really all over the place. A to dítě už bylo prostě neposedný, vrtilo se, vřískalo. And then all of a sudden, her mum said, A najednou ta maminka říká, "If you don't stop screaming and be polite, I'll punch you, little monster." maminka říká, jestli okamžitě nestichneš a neuklidníš se, tak ti dám facku. Ty jedna malá potvůrko. Very good, thank you. I need to learn that one. So she was obviously doing what she was denying herself. Maminka samozřejmě určitě použila tvrdší slovo, ale vidíte, že vlastně dělala to, co říkala, že se dělat nemá. Similarly, we can't get away from truth claims. A stejně tak se nedá, řekněme, uniknout před tvrzeními o pravdě. I think if you have an opinion, you will always exclude people who have a different opinion, and that's okay. Samozřejmě, když vy máte nějaký názor, tak svým způsobem vylučujete lidi, kteří mají jiný názor. A to je v pořádku. Tolerance doesn't mean we all agree. Tolerance neznamená, že všichni budeme ve všem se sebou navzájem souhlasit. We need actually tolerance when we don't agree. Toleranci potřebujeme právě, když s sebou navzájem nesouhlasíme. When we need to learn to agree to disagree. Ale musíme se naučit souhlasit s tím, že spolu nebudeme souhlasit. I've also realized that the relativistic view can actually become quite an arrogant claim. A taky jsem zjistila, že ten relativistický postoj může být docela arrogantní. Some time ago, I was in the Netherlands speaking at a university there. Před časem jsem byla v Holandsku, přednášela jsem tam na univerzitě. And I had this really interesting conversation with a Muslim student called Mohammed. A měla jsem tam velmi zajímavý rozhovor s muslimským studentem jménem Mohamed.
over the week we'd become really good friends. Nebyl to jeden rozhovor, evidentně jí bylo víc, protože jsme se velmi dobře spřátelili. And we were talking about Islam and Christianity. Bavili jsme se o islámu a křesťanství, And the different ideas of God and the religions. o různých představách o Bohu, o náboženství. And who Jesus was for him and who Jesus was for me. Kým byl Ježíš pro něj a kým je pro mě. It was respectful and really interesting. Bylo to úctivá diskuze a velmi fajn. And then this other student would come in all the time. A když jsme si tak povídali, tak vždycky přišli nějaký jiní studenti. And he kept interrupting us. A skákali nám do řeči. And he would say, A on občas řekl, you've got to realize that you believe in the same God. ten nový student říkal, vy si musíte uvědomit, že věříte ve stejného Boha. Stop talking about Jesus, stop talking about the cross. Přestaňte diskutovat o Ježíši a o kříži. It all doesn't matter. Na tom vůbec nezáleží. You believe in the same thing. Věříte přece v to samé. Now, to be honest, that was quite a conversation killer. No a to je dokonalý zabiják jakékoliv konverzace. It felt like in the name of tolerance, someone was imposing a belief on both of us that we didn't share. Když ve jménu tolerance někdo začal nám oběma vnucovat nějaký názor nebo nějakou víru, se kterou nesouhlasíme, která není naše. I felt a bit like being put in the bed of Procrustes. Do you know him? Tak jsem měla trošku pocit, že se ocitám na Prokrustově loži. Nevím, jestli znáte tento příběh. Procrustes was a giant from a Greek myth. Byl to obr z řecké mytologie. And he had a bed that would fit every one of his guests. A on měl takovou postel, která jako vyhovovala všem jeho hostům. Now, if it didn't fit, A když náhodou nevyhovovala, he would either stretch the leg of his guest, tak buď natáhl nohy svého hosta, or he would cut it off nebo mu je ušmyk, in order to make it fit. aby se do té postele vešel. Now, I don't think that is what tolerance should look like. A myslím si, že takhle by tolerance vypadat neměla. I also have the impression that people who say all religions are the same are not really academically inaccurate. They're not accurate. A taky mám takový dojem, že lidé, kteří tvrdí, že všechna náboženství a všechna božstva jsou si rovna, jaksi akademicky nejsou dostatečně na úrovni. If you put religions in the bed of Procrustes, then I don't think you do justice to the religions. Když se snažíte všechna ta náboženství napasovat do jedné míry, tak v podstatě jim jakoby neděláte jim úplně dobře těm náboženstvím. But what you are actually doing is presupposing an idea of God or the gods or the impersonal spirit of the ages. A snažíte se nějakým způsobem vytvořit si nějakou myšlenku, nějakou představu o Bohu, božstvech nebo nějakému duchu věků nebo něčem takovém. And that can be highly culturally influenced, for example, by Hegel or Kant. A vaše představy mohou být silně kulturně ovlivněny, třeba Hegelem nebo Kantem. So again, philosophically, we can't escape truth claims. Takže ani z filozofického hlediska se těm tvrzením opravdu nevyhneme. But can I also say that we don't live by the thought that every truth is the same. A nakonec ještě dodám, že vlastně nikdo z nás nežije v souladu s tvrzením, že všechny pravdy jsou si rovny. If you don't believe me, can I suppose you do a test? A pokud mi nevěříte, tak zkusme si udělat takový test. So next time you fail big times in your exam, which I hope you won't. Příště, až vybouchnete u zkoušky, což doufám teda, že se nestane, Can I encourage you to go to your professor tak možná byste mohli jít za svým profesorem and say to him, a říct mu, well, you know, this is actually your truth that I failed the exam. Víte, pane profesore, to, že jste mě dal nesplněno u zkoušky, to je vaše tvrzení, to je váš názor. My truth is very different. Můj názor je zcela odlišný. Now, at least in my country, that wouldn't work. I'm sure it doesn't work either, sorry. Teda, u nás v Německu by mě to asi neprošlo a myslím, že v Česku taky ne. Takže soráč. And you see what we experience around the globe at the moment in this discussion of fake news and alternative facts.
A v současné době samozřejmě se hodně diskutuje o fake news, o alternativních pravdách. Tonight we have elections in the US and we don't know how that will turn out. Zrovna dneska probíhají volby v Americe, nevíme, jak tam to dopadne. So we see it's actually important that there is something like objective truth. Tak vidíme, že je důležité, aby existovalo něco jako objektivní pravda. It is vital for our democracy and for the peace in society. Mám-li bojovat za demokracii a za pokoj a klid ve společnosti, It is vital that we discuss and debate about truth. tak je důležité debatovat a diskutovat o pravdě. And that includes the truth of different worldviews. A k tomu patří i ty pravdy, které hlásají různé světonázory. Because ideas always have consequences. Protože myšlenky mají důsledky. Okay, you might want to say. No a teď můžete říct. But that might be okay, but don't we have to stay agnostics about God? A říkáte, no tak jako fajn, ale nebylo by lepší zůstat v otázce Boha agnostiky v tom případě. Because after all, God or the divine is the being that is just outside, beyond our understanding. Vždyť přece Bůh nebo božstvo, to je něco, co vlastně leží za hranicemi našeho poznání a porozumění. If God exists, No a jestli Bůh existuje, then he's by definition the being outside of the box. tak už samotné definice je to někdo, kdo je tak trošku mimo veškeré škatulky. And we can't grasp him. A my ho nemůžeme pochopit. Now that's obviously true Což je samozřejmě pravda, if God is an elephant. pokud je Bůh jako ten slon. Because the elephant can't communicate. Protože slon nedokáže komunikovat. At least not in a way that I can understand. And Alespoň ne se probably mnou. you either. Nedokáže komunikovat tak, abych mu rozuměla já. But you see, if God is really God, Ale pokud je Bůh opravdu Bůh, then he would be able to communicate with us in a way that we can understand. tak by měl být schopen komunikovat s námi způsobem, kterému budeme schopni porozumět. And if God really created you and me, A pokud Bůh opravdu stvořil vás i mě, then wouldn't it make sense that he actually wishes to communicate to us tak nedávalo by smysl, aby opravdu chtěl s námi komunikovat, so that we don't have to remain blind? abychom nemuseli zůstat slepí? Now you see, this is actually the claim, the unique claim of Christianity. A to je právě ono velmi jedinečné tvrzení křesťanství. That God communicated to us in the most radical way we can think of. A to, že Bůh s námi komunikoval tím nejradikálnějším způsobem, jaký si vůbec umíme představit. That God came into this world Bůh přišel do tohoto světa, and became a human being, stal se lidskou bytostí and his name was Jesus of Nazareth. a jmenuje se Ježíš z Nazareta. Now, what we read in the eyewitness account is that Jesus made extraordinary claims about himself. A to, co čteme ve vyprávění, která zapsali očití svědkové, je to, že Ježíš právě říkal výroky o pravdě, které byly opravdu mimořádné. He claimed to be the truth. Říkal hlavně o sobě, říkal, že on je ta pravda. He claimed to be the life. Říkal o sobě, že on je ten život. He claimed to be the only way to God. A říkal o sobě, že on je ta jediná cesta k Bohu. Now, isn't that extremely arrogant? No, není tohleto extrémně arrogantní? Well, if it's very arrogant, then you can't say that Jesus was a good person, can you? Ale pokud řekneme, že tohle je opravdu arrogantní, tak nemůžeme o Ježíši v té samé větě prohlásit, že to byl dobrý člověk. Obviously, he might be a liar or he might even be some sort of crazy. Mohl být lhář samozřejmě, mohl být, řekněme, vyšinutý mentálně, duševně. But then I wouldn't recommend following his teaching. Ale u takového člověka bych vám asi nedoporučovala, abyste následovali jeho učení. So you can't really say he's a great teacher either. Takže vlastně v důsledku toho nemůžete ani říct, že to byl velký učitel. You see, when someone makes claims like this, Když někdo totiž prohlásí něco takového jako Ježíš, they can either be a liar tak je to buď lhář, or some form of lunatic, nebo blázen, or they're actually saying the truth. a nebo taky může říkat pravdu. So that's challenging, I think. No, to je docela výzva, že jo? What we read about this Jesus is that he lived and that he died, O tomhle Ježíši čteme, že žil a zemřel
And then the claim is that he rose from the death. A čteme taky prohlášení a tvrzení, že vstal z mrtvých. Now that's obviously quite extraordinary claim. To je taky docela mimořádné prohlášení. But the interesting thing about this is that it means that Christianity is actually centered around historical evidences. Ale ono z toho všeho vyplývá, že vlastně křesťanství se celé točí kolem historických důkazů a pravd. It is centered around historical events. Točí se a soustředí se na historické události. The life, death and resurrection of this Jesus. Na život, smrt a vzkříšení tohohle Ježíše. And the claim is that this actually happened in time and space. A je tady ty prohlášení, že tohle všechno se odehrálo v čase a v prostoru. Now, in the case of Christianity, that offers us a unique way of testing this religion. V případě křesťanství nám ovšem právě tohleto nabízí jedinečný způsob, jak si to otestovat. Of examining its truth claims. Nabízí nám to způsob, jak si ověřit, že ta tvrzení křesťanství jsou pravdivá. Because you can use historical methods to examine the evidence. Protože můžete použít historické metody, ty metody, které používají historikové, k tomu, abyste si ověřili to, co křesťanství tvrdí. Now we've got someone doing a PhD in chemistry over there. Máme tam někoho, kdo dělá doktorát z chemie. And she will tell you that obviously you can't go to the lab and prove whether Jesus really rose from the death. A samozřejmě chemička vám řekne, že nemůžete jít do laborky a tam si ověřit, jestli Ježíš žil nebo ne. Ano? Yeah? No, you can't. Ne, nejde to. But you can never do that in history. Do we have any history students among us? Ale jak si historici to řeší jinak. Máme tady někoho, kdo se věnuje historii, dějepisu? We have friends. Jo, máme. I love history. Já mám historii moc ráda. So in history, and she'll tell you, we use different methods. Takže při studiu historie, jak vám řekne kolegyně, používáme jiné metody. I'm sure most of us are certain that Julius Caesar was murdered. Všichni asi tady jsme přesvědčeni o tom, že Julius Caesar byl zavražděn. Yeah, anyone? Má někdo, pochybuje o tom někdo? Why is that? Ale proč si tím jsme tak jistý? Because historians have looked at the historical evidences. Je to proto, že historikové se zabývali právě historickými důkazy. And found that this is the most plausible explanation for the facts that we have. A došli k závěru, že to je vlastně nejpravděpodobnější vysvětlení těch faktů, která máme. When I set off on my journey to search for God, když já jsem se vydala na tu svoji cestu za hledáním Boha, I actually came to examining the evidences for the resurrection. Tak jsem se dostala do bodu, kdy jsem mohla vlastně se zabývat a zkoumat důkazy o Kristově vzkříšení. And it was in that moment that I realized, wow, there's a real difference to the Christian truth claims. A v tu chvíli jsem si uvědomila, že právě tohleto hodně mění ten můj pohled na ty tvrzení o pravdě křesťanské. This is not something I have to blindly believe. Není to něco, čemu musím slepě věřit. But I can do research. Ale můžu si věci sama prostudovat. I'm not going to go into the details now, but you can ask in the Q&A if you want to find out more about that. A nebudu teďka zabíhat do detailů, jestli vás to bude zajímat, zeptejte se na to v otázkách a odpovědích. Just let me say that I, like many others, have found the evidences for the resurrection conclusive. Ale stručně řeknu, že já, stejně jako spousta dalších lidí, jsem prostě došla k tomu, že důkazy o vzkříšení mě prostě vedou k jednomu jasnému závěru. And I believe that Jesus really did rise from the death. Takže věřím, že Ježíš opravdu vstal z mrtvých. Now, if that is true, no a pokud je tohle pravda, that would back up everything that he said about his own identity and about God. Tak to vlastně potvrzuje a dotvrzuje všechno ostatní, co Ježíš ve svém životě řekl a udělal. It's like a divine stamp behind it. Je to prostě to něco pevného, co stojí za vším ostatním. And that would also mean that Jesus is still alive. A znamená to všem taky, že Ježíš je pořád ještě živý. That we can experience him.
že ho můžeme zažít. And that we can not only know of him, but then that we can get to know him ourselves. A nejenom, že můžeme vědět o něm, ale můžeme ho taky znát osobně. Okay, maybe you're sitting and saying, well, yeah, there might be a possibility to access objective truth about God. A říkáte si, no tak možná je to jeden ze způsobů, jak se dobrat k nějaké objektivní pravdě o Bohu. But what about religious intolerance and the danger of the Christian truth claims? Ale co právě ta náboženská netolerance a ta nebezpečí, která se skrývají v křesťanských pravdách? Now, I think if we can't escape truth claims, then I think what we have to do is to look at the worldviews and find out which worldview will make us more tolerant. Když nemůžeme vlastně nějakým těm náboženským tvrzením opravdu uniknout, tak možná by stálo za to podívat se na různá světová náboženství a zamyslet se nad tím, jak vlastně, z čeho můžeme čerpat a jak můžeme čerpat, abychom byli tolerantnější a přátelštější. Which worldview can foster peace in our society? Které náboženství tohleto dokáže nejlépe podpořit? I have found quite a few resources in the Christian faith for that kind of solidarity. A já jsem právě v křesťanství našla poměrně dost věcí, které ve mně, řekněme, podporují tuhletu myšlenku solidarity a vstřícnosti. And I'm just going to go through a few. Proberu jen pár z nich. Because they have led me to believe that actually for more tolerance in our society, we need not less of Jesus, but actually more of him. Protože jsem zjistila, že máme-li být jako společnost tolerantnější, tak potřebujeme více Ježíše, nikoliv méně. One of the first things that came to my mind is the inclusivity of Jesus. Jedna věc, která mě přitom jaksi trkla, je to, že Ježíš byl velmi inkluzivní. When you go through the historical accounts of his life, you will see that Jesus was one of the most inclusive people ever. Když budete si pročítat ty historické záznamy o jeho životě, tak zjistíte, že je to člověk, který byl velmi inkluzivní. He would hang out with prostitutes. Neváhal být ve společnosti prostitutek, With business people. Ve společnosti podnikatelů, obchodníků. With the poor. S chudými. And the kings. S králi. With the murderers. S vrahy. And the religious leaders. I s náboženskými představiteli. And he knew their flaws and their struggles. A znal velmi dobře jejich život, znal velmi dobře jejich boje. But he loved them anyway. A přesto je miloval. You see, Jesus' love wasn't blind love. Ježíšova láska ale nebyla slepá. He didn't love at the expense of truth. Nemiloval s tím, jako nemiloval na úkor pravdy. Nor did he hit people with the truth at the expense of love. A zároveň taky nemlátil lidi pravdou po hlavě, aniž by přitom projevoval lásku tedy. Jesus was truthful because he was loving. Ježíš mohl říkat pravdu, protože zároveň miloval. And he was really and indeed loving because he was truthful. A zároveň miloval, protože věděl, co je pravda a říkal pravdu. And I think Jesus was able to love people in this way. A myslím, že Ježíš dokázal lidi takto milovat. Because he believed that everybody was made in the image of God by the God of the universe. Protože věřil v to, že každý člověk byl stvořen k božímu obrazu Bohem, který stvořil celý vesmír. And that until this day is the idea that gives people true dignity and true value. A to je přesně ta myšlenka, která až do dneška dává lidem skutečnou důstojnost, skutečnou hodnotu. If everyone is loved by God, then no matter their background, pokud Bůh miluje každého člověka, tak bez ohledu na to, odkud pocházejí a jaký byl jejich život, their race, z jaké jsou rasy, their gender, jakého jsou pohlaví, their sexual orientation, jaké jsou sexuální orientace, no matter their opinion, bez ohledu na jejich názory, what they have done, na to, co udělali, or what has been done to them. a nebo co se jim v životě přihodilo. Everyone carries value and dignity. Každý člověk v sobě nese hodnotu a důstojnost. That is, as I said, the philosophical foundations for what we today know as human rights. A to je ten filozofický základ toho, co dneska označujeme jako lidská práva. And it also leads to the separation of the person and their opinion. A taky to umožňuje oddělit člověka od jeho názoru.
Yes, we can disagree and have a real argument. Samozřejmě, nemusíme se sebou souhlasit navzájem, můžeme se hádat, But we can still go outside afterwards and have a beer together. ale stejně můžeme potom vyjít nahoru po schodech a dát si pivko. Or coffee or whatever. Nebo kafe, nebo cokoliv. Because even the people we disagree with has got dignity. Protože i ti lidé, se kterými nesouhlasíme, mají hodnotu a důstojnost. And that is the true understanding of tolerance. No a to je to pravé chápání tolerance. And I think this is an understanding that we desperately need, especially in our current political situation. A myslím, že je to taky to pochopení a vnímání, které zoufale potřebujeme, zvlášť v dnešní politické situaci. But can I say that from Jesus we also get healthy boundaries for tolerance? Ale zároveň bych řekla, že od Ježíše můžeme jaksi čerpat takové zdravé hranice pro toleranci. Now it makes me wince a bit to say that. Je to možná trošku jako nečekaný. But if you think about it, I think we do need boundaries for tolerance in our society. Ale když se nad tím zamyslíte, tak si uvědomíte, že i tolerance musí mít své meze ve společnosti. For example, I am very thankful that I live in a society that doesn't tolerate female circumcision. Já například musím říct, že jsem velmi vděčná za to, že žiju ve společnosti, která nepřipouští ženskou obřízku. Even though that is part of some, for example, African cultures. I když je to třeba součástí kultury v některých afrických zemích. Now, if it was all relativistic, we would have to say, well, that's their culture, we can't do anything against it. No ale kdybychom byli 100% relativističní, tak bychom řekli, no jo, tak je to součást jejich kultury, tak my s tím nemůžeme nic dělat. But because we value the dignity of each woman higher than their culture, Ale protože si více vážíme důstojnosti každé ženy více než nějaké místní kultury, we set boundaries and we try to protect the victims. Tak stanovíme hranice a snažíme se chránit oběti. If everything is true, then everything is allowed. Pokud je všechno stejně pravdivé, pak je všechno povoleno. And that means the stronger will always win over the weaker. A to by taky znamenalo, že ty silnější vždycky vyhrajou nad těmi slabšími. Because there's no foundation to judge between right and wrong. Protože by neexistoval žádný základ pro rozlišování mezi dobrým a špatným. But by the way Jesus lived and how he stood up for justice, for the weak and the marginalized, we actually get clear guidelines. A právě když se podíváme na Ježíše a na to, jakým způsobem se zastával lidí, kteří byli slabí, kteří byli na okraji, kteří byli nějakým způsobem utlačovaní, pohrdaní, tak z tohohle toho můžeme vlastně nalézat určitá vodítka. On the right, you can't really see her, is my good friend Rachel from Uganda. Vpravo, tam je moje dobrá kamarádka Rachel z Ugandy. She lives in a slum there. In slum? Žije tam ve slamu. And every week she saves girls from prostitution. A každý týden se snaží zachraňovat ženy před prostitucí. And from being sold because their families are so poor. A ženy, hlavně mladé děvčata, holčičky, taky před prodejem do sexuálního otroctví, protože ty rodiny jsou strašně chudý. She absolutely goes against her culture with this. A tímhletím jednáním vlastně jde hodně proti, nebo hodně proti své kultuře. She's often threatened and mistreated. Častokrát ji vyhrožují, častokrát se setkává s hrubým zacházením. But she says, I do this because I believe in God. Ale ona říká, já to dělám proto, že věřím v Boha. And I believe that what is being done to these girls is wrong before God. A říká, věřím, že to, co se těm holčičkám děje, je před Bohem špatné. Even if my society tolerates it. I když to moje společnost toleruje. I know God doesn't tolerate it. Vím, že Bůh to netoleruje. And that is what gives her the strength to fight for these survivors and for the change of society. A právě to je to, co jí dává sílu bojovat nejenom za ta děvčata, ale taky za změnu ve společnosti. A third notion for tolerance in the Christian faith is the life of non-violence of Jesus and his teaching to love even our enemies. Další myšlenka, kterou si můžeme odnést, je to, že Ježíš vlastně žil životem, který byl proti násilí, nebyl násilný a vlastně učil o tom, že máme milovat svého nepřítele.
You see, Jesus supposedly is the most powerful person that ever lived on this planet. Ježíš byl vlastně nejpůsobivějším, nejmocnějším člověkem, který kdy na světě žil. But he puts on an apron and washes the feet of his friends. A přesto si vzal zástěru a umyl svým přátelům nohy. He heals the ear of the soldier who wants to take him captive. Uzdravil ucho vojáka nebo člověka, který ho přišel zajmout. And even when he was crucified, he didn't fight back. A i když byl ukřižován, tak se nějak nebránil, nenadával. But he said, Father, forgive them. Ale řekl, Otče, odpustím. Now that means no one can take up arms in the name of Jesus. A to znamená, že v Ježíšově jménu nikdo nemůže brát do ruky zbraně. And his life of non-violence has been the biggest inspiration for the non-violent resistance of people like Gandhi or people like Martin Luther King. No a právě ten důraz na nenásilí u Ježíše byl velkou inspirací právě pro lidi, jako byl Gandhi nebo Martin Luther King. Jesus doesn't just call for mere tolerance. Ježíš nevolá jenom po toleranci. You see, the tolerance of God can be seen on the cross, Tu boží toleranci můžeme vidět na kříži, where he forgives and loves even his enemies. Kdy odpouští svým nepřátelům a projevuje jim lásku. And where he was ready to give his life for those who were against him. Byl vlastně připraven položit svůj život i za lidi, kteří byli proti němu. So he asked his follower to love their enemies and to even pray for them. A říká, milujte své nepřátele a modlete se za ně. I saw this few years ago when I was at a conference in Ukraine. Před časem, před 2 lety, jsem to zažila na konferenci na Ukrajině. There were students from Armenia and students from Azerbaijan. Byli tam studenti z Arménie a studenti z Azerbajdžánu. And these countries have been at war for a long time. Což jsou 2 země, které spolu už docela dost dlouho válčí. One student in the middle, Ten student uprostřed, he had lost his father in the war. Tomu vlastně v té válce zahynul otec. So he said, I have been raised to hate everyone from Azerbaijan. No to Arména říká, no a já jsem se vlastně takhle naučil nenávidět všechny Azerbajdžánce. Had I known they were coming here, I would never have come to this conference. Kdybych věděl, že tady přijedou, tak bych já na tuhle konferenci nikdy nejel. And now I'm meeting these Azeris everywhere. A já se s nimi teďka setkávám na každém kroku. But then he said, I have come to realize that for God, there's no such thing as the people of Armenia or the people of Azerbaijan. A pak říká, já jsem zároveň ale pochopil, že pro Boha vlastně nezáleží na tom, jestli je někdo z Arménie nebo z Azerbajdžánu. They are only the people of God. Záleží mu je na tom, že jsou to všichni boží lidé. And now I have brothers and sisters in Azerbaijan. A teď mám vlastně bratry a sestry i v Azerbajdžánu. And he went to hug one of the Azeri students. A šel a obejmul jednoho z těch studentů z tého druhého státu. And we all cried. A všichni jsme brečeli. I think in search for tolerance and peace for our society, we don't need to take Jesus less serious as relativism wants to tell us. Can you say it again, please? I think in order for tolerance in our society, Myslím, že pokud máme usilovat o toleranci v naší společnosti, we don't need to take Jesus less serious. Aha, yes, that's what I was missing. Neměli bychom brát Ježíše méně vážně. But we actually need to take him more serious. A měli bychom ho brát o to vážněji. And when Christians have done that, a spousta křesťanů to dělá. That has always resulted in amazing change in society. Když to udělali, tak to vedlo k úžasné změně společnosti. When you look at people like Mary Price, who was a slave, když se podíváte na tuto paní, Mary Price, and fought for the end of slavery, to jsou lidé, kteří třeba bojovali za ukončení otroctví, or obchodu s otroky. Dietrich Bonhoeffer, who fought against the Nazis. Dietrich Bonhoeffer, který bojoval proti nacismu. Because he believed that there was absolute moral truth. Protože věřil v absolutní morální pravdu. And that no dictator could go against it.
a v to, že žádný diktátor se nemůže této pravdě protivit. Or Martin Luther King, as I mentioned. A nebo Martin Luther King, kterého jsem zmiňovala. Whenever Christians have taken Jesus serious, když křesťané vzali Ježíše vážně, it has given them the courage to change society and tear down walls between classes. Tak Ježíš jim dal sílu a schopnost vlastně je tam velmi tolerantně a bořit ony zdi a bariéry mezi třídami, mezi lidmi. Now maybe you want to say, well, that's all very nice, but what does that have to do with me? A teď si říkáte, no tak jako to je všechno pěkný, ale co to má co dočinění se mnou? If that's what Christians want to believe, well, yeah. Když tomu křesťané chtějí věřit, tak jako ať si poslouží. Doesn't have anything to do with my life. Ale pro mě to nemá žádný význam. That's very much along with a parable that is written down by Lessing, a German author. Trošku tady na to odpovídá jedno podobenství, ten příběh, který napsal německý autor Lessing. It's the famous parable of the ring. Je to takový slavný příběh podobenství o prstenu. Anyone studying German here? Studuje někdo němčinu tady? Nemáme tady němčináře. Right, I'll just very briefly tell you. Tak já vám to aspoň stručně shrnu. So as the story goes, there's a ring. Tedy v tom příběhu máme prsten. And the ring gives happiness and long life and success. Ten prsten dává štěstí, dlouhý život, spokojenost. And the ring is always passed on from the father to the son he loves most. He loves most. Yeah. Mm-hmm. A ten prsten v tom příběhu je vždycky předáván od otce k synovi, kterého má ten otec nejraději. Now, the ring comes to a father who's got 3 sons. A všem jednoho dne tak to doputuje k otci, který má 3 syny. And he loves them all. A otec miluje všechny 3 stejně. So what he does is he makes duplicates. A tak to taťka vyřeší jednoduše. Pořídí duplikáty. And each son gets a ring. Takže každý syn dostane prsten. And when the father died, Takže když otec zemřel, they all came together. synové se sešli. And each one of them said, A každý syn říká, I have the true ring. já mám ten pravý prsten. I'm the true heir. Já jsem ten pravý dědic. Well, because they can't make it up for themselves. To si to mysleli, no. They go to Nathan, who's the wise judge. A nemohli se dohodnout, kdo z nich má vlastně ten pravý prsten, tak jdou za moudrým soudcem Nátanem. He looks at the rings. Ten se podívá na ty prsteny. And then he says, A říká, well, we can't tell anymore. tak asi to už nepoznáme. But actually, it doesn't really matter. Ale ono na tom vlastně nezáleží. You just believe that you have the true ring. Stačí, když budete věřit, že máte ten pravý prsten. And it will show in your life. Ono se to projeví ve vašem životě. Because what is most important is that you become a good person. Protože nejdůležitější je, aby z vás byl dobrý člověk. Now, in the story, the 3 rings are the 3 big religions of Islam and Christianity and Judaism. V tom příběhu vlastně ty 3 prsteny symbolizují 3 velká náboženství, islám, křesťanství a židovství. And the moral of the story is, A co z toho příběhu plyne? again, it doesn't really matter which religion. Je vlastně úplně jedno, ke kterému náboženství se přikloníte. Not relevant, Je to irelevantní, as long as you become a good person. pokud se z vás stane dobrý člověk. Now, it's a nice story. Hezký příběh. I had to read it in school. Já jsem ho musela ve škole číst. But it also shows the power of an allegory. Ale zároveň ten příběh ukazuje, jak mocná je alegorie. Because the story would be very different if instead of the ring, you have the image of, say, a rope. A rope. A rope. Mm. Ten příběh by zněl úplně jinak, kdybyste místo prstenu měli třeba obrázek provazu. Now, I love to go climbing with my dad. Tedy v tomto případě horolezecký hlan. Já strašně ráda s taťkou chodím líst po skalách. And just imagine I'm in the Austrian or Swiss Alps. Teď si představte, že jsme v Alpách. And my dad comes to me early in the morning. Taťka za mnou po ránu přijde. Well, you know, I've got 3 robes here. A říká, já tady mám 3 lana. I don't really remember which one is the good, reliable rope, the true rope. Ale nevím, který je to, který nás opravdu unese. But never mind. Ale to je jedno. As long as we've got fun climbing. Hlavně jde o to, abychom si užili to naše horolezení. You bet I would stay put on that day. I wouldn't leave.
Vsadím se s vámi, že mi budete věřit, že v takový den bych prostě nevytáhla paty z baráku. Why? Proč? Because I love my life. Já si vážím svého života. And when you go climbing, A když člověk leze po skalách, a lot depends on the reliability of the rope. tak hodně věcí visí doslova na spolehlivém laně. Now, for Christian faith, the picture of the rope is actually much better. A pro křesťanskou víru právě ten obraz lana je asi mnohem vhodnější. Because for me, being a Christian or believing in God actually means to tie myself to God. Protože když věřím v Boha, když věřím v Ježíše, tak to pro mě vlastně znamená něco jako přivázat se na ono lano. So it's very important to know, is he actually trustworthy? Is he true? Je důležité vědět, jestli se na Boha dá spolehnout, jestli je důvěryhodný. Can he save me like the rope? Dokáže mě zachránit jako dobré lano? Can he change my heart and heal me? Může změnit mé srdce, uzdravit mě. Because you see, when we consider the question of tolerance and respect and how we can reconcile our society, A když tak jako uvažujeme o toleranci, o úctě, o tom, jakým způsobem třeba změnit naši společnost, we have again the tendency of thinking about in and out. tak my máme zase dost často tu tendenci uvažovat o tom, co je in, nebo kdo je in a kdo je out. You know, in here we all these very nice, tolerant people. Tady máme všechny ty milé, hodné, tolerantní lidi, But unfortunately, out there are all these arrogant, intolerant people. ale bohužel tam jsou všichni ti zlí a netolerantní. Well, we're laughing. No, my se smějeme, že jo. Because I guess we know it's not just out there. Ono to víme totiž, že to není tak úplně jako přesně. See, the problem is actually in here. Problém totiž je tady ve mně. I am very quickly in dividing between in and out. Já velmi rychle začnu dělit na to, co je in a co je out. Sometimes I even look down on people because they're not as tolerant as I am. Někdy dokonce koukám na lidi z vrchu, protože si myslím, že oni nejsou tak tolerantní jako já. The Russian author Dostoevsky once said, Dostojevský jednou řekl, nebo napsal, the line that divides good and evil actually cuts through our own heart. no tak on to bude asi Solženicin, čára jež dělí dobro od zla proti srdce každého člověka. And I think he's very right. A myslím, že měl v skutku pravdu. When it comes to intolerance, I am part of the problem, very often. Když dojde na netoleranci, tak já jsem velmi často součástí problému. And I think if we want to see change in society, Ale když chceme vidět nějakou změnu ve společnosti, we need to see change in our own hearts. musíme nejdříve vidět změnu v našem vlastním srdci. So the question is, how? Otázka tedy zní jak? Who and what's got the power to actually change our hearts? Co má tu moc změnit naše vlastní srdce? And who can save us from ourselves, from our own arrogance? A kdo nás může zachránit před námi samými a před naší arogancí? You see, I believe that Jesus actually gave his life in order to transform us and to save us. No a já věřím tomu, že Ježíš položil svůj vlastní život za to, aby mohl nás zachránit, aby mohl změnit naši společnost. I believe that on the cross he actually took the intolerance and the arrogance and the darkness of my own heart into himself. A věřím, že na kříži vzal právě tu temnotu, netoleranci a zlo mého vlastního srdce. We can be forgiven and healed so that we wouldn't no longer harden our hearts. A můžeme být uzdraveni, můžeme být zachráněni, abychom už nebyli v srdci tak tvrdí. So that we could be reconciled to God and thereby be reconciled to ourselves and to other people around us. Díky tomu můžeme dojít usmíření s Bohem, můžeme být smířeni sami se sebou i s druhými lidmi. Jesus is the truth that was ready to be wounded so that we wouldn't be wounding others anymore. A Ježíš je ta pravda a přesto dovolil, aby byl on zraněn, proto abychom my už nemuseli zraňovat druhé. He reconciles us to God Smířil lidi s Bohem, so that we can become people of reconciliation. a tedy i nás, abychom mohli být my těmi, kdo budou směřovat lidi kolem nás. In a society that desperately needs
not just tolerance, A to ve společnosti, která zoufale nepotřebuje jenom toleranci, but actually true love ale taky skutečnou lásku and true peace. a skutečný pokoj.